Dobrý den, přátelé a kamarádi. Desert Pavlova je velice oblíben, proto si ho společně dneska připravíme. Budou to dokonce takové mini Pavlovy, máte se na co těšit. Potřebujeme vaječný bílek, cukr krystal, obojí, jak vidíte, dám tady do té šlehací mísy a v robotu vyšlehám do hustého sněhu. Sníh máme ušlehaný a přidáme moučkový cukr a škrob. A teď už jenom lehce promícháme. No a takhle připravenou hmotu plníme do cukrářského sáčku. Můžete vidět, že při tom šlehání se ten sníh vyšlehá opravdu do hustého sněhu. Trvá to tady tam to množství určitě víc jak 5 minut v tom robotu. Nejdřív si uděláme takovou základnu. A z té základny potom vyjedeme takhle nahoru. A takhle připravené mini Pavlovy sušíme v předehřáté troubě při 80 stupních hodinu a půl až 2 hodiny. Jak můžete vidět, ty Pavlovy už tady mám usušené. Oni by uprostřed měly zůstat takové vláčné, ne úplně prosušené. No a hotové mini Pavlovy naplníme krémem. Já jsem tentokrát použil krém, který máme v receptu na eklérky. Tak to je přesně ten, který můžete použít taky. Někdy se ovšem plní třeba jenom šlehačkou. To je, když je máte úplně k přímé spotřebě. No a zdobíme ovocem, takže například jahody, maliny samozřejmě, máme tady i physalis, pár kanadských borůvek a dokonce i jedlé květy. Ty jedlé květy musíte mít samozřejmě buď ze své vlastní zahrádky, kde víte, že nejsou postříkané chemií, anebo opravdu ty jedlé, protože z běžného zahrádkářství jsou ošetřené chemií a to by mohlo být nebezpečné. Já vám moc děkuji za pozornost, budu rád, když tady ten desert vyzkoušíte, mějte se krásně a zase někdy na viděnou. Chcete se naučit další triky? Odebírejte videa z naší kulinářské akademie a staňte se šéfkuchařem u vás doma.